Nějaký úplně jiný hlinku. Jako nevím, kde to je. No to je na takovém místě, To je na takovém místě, na tom místě, jak bylo. Tam jak boural, jo. Rakovec střed. Tak jako autonom nedá. Jo. Levej řek, levej. Hokej je celý nějaký nový. Jak to zkouší tady, jo. Center Pavel. Martin, centr. Máka střed. Takhle do nohy, tak ten puk nenajde. Máka střed. Pavel, center, promiň. Rakovec, pravá obrana. Další? No go. Rozhodčí. Ale jo, tak to bylo to místo. platilo, vole. No, To je hajzl, ty vole. Pojď. To taky jo. před. Ty vole, dva takovýhle hajzly mi dala, ty vole. Jaký kuriozitky to bylo. To nejsou kuriozity, to jsou hajzly, ty vole. Tady ten si říká, že dávám blafáky nohou. Vole, počkej. Počkej. Doník! Tank je Ondřej. Jo, ale střed. Ty vole, to se nedá. Šajze, vole! Pravý šidlo, no to Ty vole, tolik gólů mi nikdo nedal dneska. Jirka se zbláznil. Já to mám dopřed. Martin, centr. Přetlačil jsem. Vole, tohle se nesmí stát, to nesmí projít. Dva štelů, vole. Jo. No ty vole. Do čeho boukne, ty vole, to jí tam spadne, vole. To by mě prask ocas, ty vole. Jo. Děláš si prděl, vole. Pravý šidlo. Ty vole, to není pravda, ty vole. Ty vole, tak to si ráda, že to je na video, protože to je... Ty vole. A proč zrovna na mě, ty vole? Co se tě udělalo, vole? Nevím, tak to nějak přišlo na mě. To na tebe to přišlo, já to mám potřebovat, vole. Ty vole. Pavel Center. Ano, střed. Pískej konec, vole. Sorry. Ty vole, dej máš půl, vole. Já už nechci hrát, vole. Jedu ve 2:30, vole. Tak brzy. To už je stihnu, vole. Startovní jsem mohl poslat poštou, ty vole. Ne. Ty král. Gól! Střed, vole! Ty to letělo nahoru, Pepo. To nebyl gól? Ne. Ty vole, ještě mi neuznala gól, ty vole. A tak to nepošle, vole. Čas si dobrý. Tak si říká do pralesa. Počkáme na lesa, jo? Střed, teďka. Má obrana.
Ty jsi mě znesvětila, ty vole!